Takže já vás vítám u mého dalšího videa na kanále Hedr.cz. Dneska jsme tady u dalšího videa a jsme tady, dámy a pánové, zase u naší milované hry Four Story. A já bych chtěl neskutečně poděkovat u minulého dílu za ty komentáře, které jste mi tam napsali. Napsali jste mi tam i nějaké vaše rady, doporučení, kritiku a zároveň i nějaký pozitivní komentáře, což je za mě velice super. Jak se omlouvám, že jsem tady bez trička, je tady šílený horko 35 stupňů. Každopádně chci si užít tady tu hezkou, dobrou hru, starou, pořádnou klasiku. A některé ty komentáře byly docela zajímavý a jak říkám, já vám za to neskutečně děkuju, ať už k tomu, že jste říkali, že ten zaříkávač na ofíku je lepší, protože tady to kouzlo změnili a že vlastně teď tam, že to kouzlo je teď víc OP a tak dále. Já chápu, co se týče PvPčka atd. Chápu vaše pocity, to, co jsem řekl, že tady to kouzlo bylo lepší, když bylo starší a tak dále. Ale prostě, dámy a pánové, jsou tady určitý typ lidí jako já, kteří prostě mají rádi nostalgii a to, že tady to kouzlo, když si můžete ochočit jakoukoliv příšeru, myslím, že bose a nějaký ty NPCčka nejdou, ale některý většina z nich jde. A dobrý je, že vy prostě můžete mít pořádního Minotaura. Ano, není to tak dobrý na vyšších levelech, každý říká, že na PvPčko je ti to k ničemu, ale na to, aby jste viděli, že Titan má na bradavkách takový pořádný ty, to jste se ani nevšimli, protože to jsem se všiml jenom já, ten má rád asi sadomaso. Každopádně, jak říkám, pro některý lidi je prostě tady ta nostalgie suprová, já to mám rád a rád na to vzpomínám a lidi prostě ostatní mají rádi PvP a za to já je respektuju a úplně v pohodě, zaříkávač je za mě na PvPčka velice dobrý, na ofíku, na starým jako je For Angel asi tak evidentně není, ale mě to upřímně nevadí, protože já nejsem PvP hráč. Každopádně, dámy a pánové, máme tady další úkoly. A zbabělec Ekimu, hlavice bubaté kukly, získej první část, aby tady koupili od věžce orků u červeného Undertalnu, to je kde? Červený... nevím vůbec. Druhou u diplomata orku na území kopců. Území kopců, jo. Kámo, buď jsem úplně slepej. A nebo vidím úplný... blablabla. Jo, území kopců je tady. Takže, dámy a pánové, my budeme muset nějak cestovat a v oblasti třetího uhlavního zaříkáče na kopci Kelos. Kopec Kelos. Je tady kopec Kelos. Ono právě u tady toho Studio for Story, tak musíte právě hledat, co máte dělat, což je za mě velice dobře a já přemýšlím u červeného... U věčce orku stará u červeného Endertalnu. Červený Endertalnu, to je kde, tyjo? Sofinu v hrob, ale každopádně, dámy a pánové, jdeme to, hele, tady červený Endertalnu, pak území kopců, takže to budeme muset nějak takhle, a tady Rekman, možná to je ta vesnice. Uvidíme, dámy a pánové, každopádně, vím, cca kam nějak máme jít, sice nevím úplně do detailů, ale... Počkejte, takhle jdeme dobře, že jo. Tak, území kopců je tady a my chceme jít i do Černého Aldaru, takže budeme muset jít i takhle, si myslím. Brána k oltáři možná. Území kopců, to je tady. A Černý Aldar je tady a Kelos, nevím, kde je Kelos. Kelos nikde nevidím, každopádně to bude někde tady v té oblasti taky. Tak, jdeme, dámy a pánové, teda. Víte co, území kopců je docela blíž, tak já bych tam skočil dolů. Ono právě, jelikož nejsem kněz, já jsem strašně zvyklý hrát za toho kněze, tak nemůžu to udělat. Každopádně děkuji vám ještě jednou za veškerou podporu, který mi dáváte u téhle série. Vy jste úplně šílený, vy to hltáte ty videa jeden za druhým, což je paráda. By the way, napište mi do komentářů, jestli pořád hrajete Four Story, nebo jenom koukáte třeba. Nebo celkově si už se vůbec třeba o to ani nezajímáte. To docela zajímá, jakoby no, hele, území kopců. Tak máme 36. level, což je super a doufám, že mě neschodí z toho koně, protože já bych to docela jako ocenil. Hlavice, korpus a rukojeť, OK. Tak, tady by se měl zabít nějakýho toho bose, pokud si dobře pamatuju.
Diplomat, to je ono. Má docela dost. Má docela dost života. Let's go, to je ono. Dobrý, dobrý. Hele, tak máme zabít teda ty bose. Takže budeme zabít bosandy a já to tady zkusím proskočit, snad to tady půjde. Prosím, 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 prosím. Pojď, let's go! Bugl jsem se přes textury, snad teď neumřu. Dobrý, mám dost života na to. Oho, on mě pronásledoval až sem. Tak, každopádně tady je zřícení a my jdeme do červeného Aldarnu. Hele, já nechci jít ode mě pryč náhodou. Tak. Každopádně. Do červeného Aldel... Já nevím, jak to mám říct, ty vole. Jak se to jmenuje? Ardeltar. Aldertal. Ale lalalala. Spatně jsem to řekl. Tak, každopádně, dámy a pánové, tady by měl být další boss, pokud se nemýlim. A ten by měl být někde nahoře, ale nejsem si jistý. Jo, by the way, tohle si pamatuju, to bylo v TDčkách na 20. úrovni za Derion. O, tady je ten boss, to je on. Dělej, potřebuju plošňák. Let's go. Počkej, ale to není asi ten boss. Ten boss bude někde jinde. No já jsem stejně u brány oltáře, já potřebuji tu Alderánu, že jo. A tam se dostanu tu dmo. Hej, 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 nestřílet, nestřílet, nestřílet. Počkej, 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 počkej. Počkej, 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 já jsem asi trošku odbočil. No, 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 no. Tak. Jinak dámy a pánové, určitě až budu trošku větší level, tak půjdu farmit do TDček nějaký ty prašulky a tak dále, ale teď bohužel nevím, kudy mám jít, tyjo. Jak se tam dostanu vůbec, protože já jako moc Valorian jsem nehrál, abych pravdu řekl, a už si nepamatuju takový ty zkratky, který jsem dělával kdysi, ono totiž na těch mapách jsou určitý zkratky, ale já myslím, že to je tady. Let's go, je to tady. Tak a teď by tady měl být ten boss, pokud si dobře pamatuju. Ale nevím, jo, já jsem to nevzal od toho, jsme teprve v polovině. Nebo jsme vzali teprve druhý, takže tam ten boss musí být někde to, ale mě teď spíš zajímá tady ten boss, kde je. Věštec, hele, to je ono, pojď, 20. a sakra. No, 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 víte co použijem? Použijeme tohle jsem dlouho nepoužíval. Tak. Jo, let's go, máme to. Tak, ty jsi mě neměl naštvat. Tak, dámy a pánové, já teď přemýšlím. Jo, hele, máme to první. A teď. A třetího hlavního zaříkáče Ekimu na kopci Kelos. Kopec Kelos. Že by to bylo tady? Že by to bylo tady, ten kopec Kelos? Tady je poslední pevnost Ekimu. My jsme tady, že jo? A byli jsme tady. Ale kde je kopec Kelos? Kopec Kelos prostě musí být někde tady. Protože nic jiného mě nenapadá. Možná ještě tady, že by se dalo jít někam nahoru. Ale to je právě to hledání těch úkolů, dámy a pánové. No, tady je velký kulový, že jo? Tady je nějaký oltář. A tady žádný boss ani není. Já se zkusím podívat, dámy a pánové, ještě na kopec Kelos, ale kde to může prostě být, to musí být, jelikož tady jsou Ekimové a vždycky jsme zabili, kamo už veštou, jak mě vždycky schodí z toho, já si je takhle nafarmím pěkně, pojďte sem, až taky z vás něco mám. Tak, nějaký ty stříbrňáky, kopec Kelos. Mě strašně zajímá, kde to je, protože já to fakt nikde nevidím. Ani hejbat s mapou nejde moc. Kopec Kelos je tady, já jsem úplně slepej, dámy a pánové. Totální slepoťák. Takže já se potřebuji dostat k bráně Ariadon. A nebo tady základna leopoldských strážců. Kamo, já jsem byl úplně slepej. Ale úplně jako, hele, půjdeme do toho. Teleportneme se, nebudeme tady něco větřit nadále.
A já přemýšlím, jak se mám dostat do té základny, protože tady se nedostanu, jedině tady nahoru, že půjdu. Ty dámy a pánové, ten nostalgie, jak svým dlouho jsem to nehrál. Každopádně se chci podívat, co si ještě můžu otevřít. Tohle je od 52. Já se potřebuji vylepšit hlavně tady ty, protože ty jsou strašně OP, a pak hlavně plošňáček, ten je od 44. Tak. Kde je teleport? Je tady vůbec teleport? Kam, tady není teleport. Víte co, použijeme tohle a pak se teleportneme, jak se to jmenuje? Základna Leopoldských strážců. Snad to bude ono. Základna Leopoldských strážců, hlavně si to zapamatuj. Ty kráso, tady je lidí, dámy a pánové, dneska. Let's go, ty vole. Tady to normálně vypadá jak na For Classicu už. Fakt tady hraje hodně lidí. No, ono je taky pravda, že hodně adminů se tady tomu i věnuje, že jo? Pláž plus 15, 16. Let's go. A přemýšlím, že pak si nakoupím tady nějaký ty výtažky a zkusím to prodat za dražší ten. Každopádně jdeme do země Horus. A ze země Horus se napojíme do základny tady. Let's go. Tak a teď musíme jediný, co musíme udělat, tak se dostat právě do toho, na ten kopec Kelos, ale to já vůbec nevím, tady je někde nějaká cesta asi zřejmě, nebo tady. Nebo když půjdu tudmo, tady ne, tohle bude nějaká blbost, já musím jít tudy a tady prostě najít nějakou cestu okolo toho kopce. Já se omlouvám, dámy a pánové, jestli to nemám připravený nebo něco takového, ale prostě, proč bych se vám za to sakra měl omlouvat, je to For Story a tady se hodně cestuje. Kort tady v té verzi For Story, protože tady to není jako na ofíku, kde si to odškrtnete a jedete bomby. Ne, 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 tady musíte hledat tu cestu. Tak já přemýšlím, ale fakt, že musíme jít nějak tudmo. A pak tady nějak zabočíme a tady by to právě mělo jít nějak projít nahoru, snad. Hele, anebo tudy možná už. Co? Bude to tudmo? Hele, hele, chlapi, někam se možná dostáváme. Ale mě strašně fascinuje, jak se tam mám dostat. Doufám, že to tam nejde jenom za kněze. To by bylo opět, kdyby v tom For Story byly fakt jenom jako úkoly, kam se můžeš dostat třeba jenom za kněze, nebo když by si měl lítat, víš co, jako. No opět, bylo by to asi nefér, ale já nevím, kopec Kelos prostě, jak se tam dostat, ani teleport tam není nic, takže... Hele, tady možná. Neříkej mi, že já jsem to musel... Ne, hele, to se nedá dostat. Počkej. Kamo, to mi neříkej, že od té brány Ariadon jsem se mohl napojit. A jo, Tak jo, dámy a pánové. Už jsme tady na kopci Kelos. Paráda. To jsem se mohl naportit rovnou od té brány Ariadon. Protože na druhé straně by měl být Darion, pokud si pamatuju dobře. A kde je ten boss, ale? Jo, to si pamatuju, tady jsem byl za kněze, že jo? Když jsme dělali cestu za kněze, která protože nevím, jestli bude dál pokračovat, protože kněz je docela fakt jako docela dost těžký. Na to farmení, ale... Kde je ten boss? Tady je, let's go! Let's go, máme to. Tak já vás všechny tady pobiju. Tak, let's go. A dá se jí skočit dolů? Nebo umřu. Počkej, to možná půjde. Pojď. Kámo, dobrý cheaty. Takhle to se skákat. Let's go, jsme tam. Ne, doufám, že mě to... No jako několikrát mě to buglo už do stromu, takže tohle, z tomu já mám respekt normálně. Tak, teď se potřebuji dostat tady. Takže budeme cestovat. Chviličku. Jako určitě... Nebudeme dělat časoprostor v dnešním díle, bude to spíš takový jako kecací videjko.
Jinak dámy a pánové, již brzy proběhne další stream z For Story, kde bych chtěl zase kecat o tady té hře a zase si rozebrat všechny ty věci a tak dále a zároveň si do toho i zahrát a celkově pokecat, možná zkusit nějaký to PvP, ještě uvidíme, jestli něco takového bude, já jako PvPčka, já nejsem moc fanda PvPček, abych pravdu řekl, fakt nejsem hodně, jako nejsem dobrý hráč PvPček, fakt ne a to se mi taky líbilo, jak mi tam někdo psal, ježiš Hedzre, ty jsi tak strašnej v tom PvPčku, ano jsem, máte čistou a nekompromisní pravdu, tak každopádně doufám, že to půjde. A teď jak se to jmenovalo? Jsem tady. Let's go, jsem tady. Ušetřili jsme si pár. Let's go. Druhá část duše. Hele, to je časoprostor, že jo? To je časoprostor, ale kam jdeme do časoprostoru? Použij část gongu vyvolání předků, kterou stroval na území kopců. Oblasti jeho východně od Spellpanovy základny. Území kopců je tady. Najdi Ekima a zlikviduj ho. Území kopců, to je tady, ne? Tam jsme teď byli před chvilkou. Asi jo? Tak jdeme tam, dámy a pánové. Tak máme 37. level, let's go. Území kopců. Jako to cestování, to je masakr, no, tady v té hře. Ale je pravda, že jsem se mohl asi zase naportit, ale tak to je jedno, dámy a pánové. Území kopců v oblacích. Kopec hebrámných obláčků, já jenom doufám, že jdu fakt dobře. Je to ono, ne? Teda. Ještě jednou si to radši přečtu. Počkej, já mám něco udělat. Čas gongu. Počkej, tak to tam jdeme. Snad to tam půjde nějak přeskočit. Snad. Tak tady to asi nepůjde přeskočit. Jako za kněze už bych tam byto, no. Ale problém je, že já nejsem kněz. Tohleto cestování mě má je zabije, hoši. No, tady harpie střílej. Ani náhodou. Bojovník z Derionu. 26. level, to tady nemáme být ještě. Ne, střílecí, ne. Ani tady, ty jsou ještě horší. On mě schodí z toho bůvola. Já chci na to území kopců. Tak. Hele, mám tady. Let's go, tady je vchod. Víte co, dámy a pánové, já si dám tady vílu. Tam má nějaký stun. Plošnej. By mě otravovalo hodně nemáků. 1000 života, 2500. Kašli na něj, pojď se mnou. Šampion Ekimu. Mák Ekimu. To nebude asi ten boss. Kohože mám zabít? Najdi Ekima, prostě čistě jenom Ekima. Aha, já už to vidím. Takový prcek. On, já to nemohl najít. Oh. Tady je boss. No dobrý, a máme to. Ty jo, to fakt nebo chraj, dámy a pánové, ten gong.
A se to fakt nemohl najít. Tak. A vezmeme to tudy. Já jsem to fakt nemohl najít, dámy a pánové, jako. Tak, a rychle teď do té základny. Za 600 stříbra tady prodává někdo výtažek. Let's go. Ježíš, tady furt ty enemáci musí něco házet prostě. Nabíjí všechno, co se tady hne, já se zatím teleportnu. Aspoň mi to dává nějaký stříbrňáky, dámy a pánové. No tak asi v dalším dáme časoprostor, dámy a pánové. V další části, už bych to možná viděl na ten časáček. Mě musím prodat už nějaký ty věci. Já jsem takový, že to vždycky všechno schromažďuji. Tak, let's go. Tady máme pak další úkoly, tohle to dáme pryč, to už nepotřebuju. Tak do země Horus a Spalbanova základna. Let's go, tak jsme tady. Počkej, ne, my jsme měli jít, já už si pamatuju, my jsme měli jít za Oliverem. Jo, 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 už to vidím na té mapě. Musíme jít rychle za Oliverem. Tak, teď bychom měli dostat zase level. Co vůbec dostaneme na tomhle? Si chci podívat. Jo, ten surplus 18 a nějaký mistrovský vzorce a 100 bonusových bodů. Let's go. Tak jo, dámy a pánové. Paráda. Máme další level, 38. level. Každopádně, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr. A pokud chcete další díl z té úžasné hry, napište mi to do komentářů pod video kvůli YouTube algoritmu. Mějte se a zatím čus.